úspěšný vstup do turnaje Spartabráku, pokud má za sebou také Adam Pavlásek, který se ve dvou sedích poradil s Miotem. Tak Adam, jak ten zápas hodnotíte? Tak já jsem určitě rád, že jsem vyhrál první zápas, ten je vždycky nejtěžší. Myslím, že zápas na pohledu byl celkem solidní, na to bylo první kolo, že doufám, že budu pokračovat takhle dál. Super, že jste toho moc nedovolil, vyhovoval vám jeho hra. Tak on do toho chodil, snažil tlačit. Já jsem spíš hrál tak, abych nedělal chyby, abych vlastně hrál pořád, abych na všechno dostal. A pak se vlastně vykazil, což bylo jednoduché. A zítra vlastně narazíte na Španěla Cervantese, to je vším letos asi neoblíbený soupeř. S tím jsem vlastně dvakrát už prohrál, ale jak se říká, každý zápas je jiný a budu do toho samozřejmě pozitivně a věřím, že vyhraju. A myslíte, že vám může pomoct třeba domácí prostředí, který na Spartě dobře znáte všechno? Tak hraje to určitě Miro Karedne jemu a pak říkám, budu dělat všechno pro to, abych vyhrál. A co počasí? Už zítra pro vás třeba ten dnešek je takové? Tak co se týče soupeře, tak on je Španěl, takže tam by byla se lepší, kdyby byla více zima, ale samozřejmě počasí jiný, nevím, jaké bude, takže tak. Tak děkujeme a přejeme hodně štěstí. Díky. Zdravíte se.